Každý den v tomhle světě je nesmírně těžký. Každý můj krok musel být opatrný, jinak mohl být můj poslední. Viděl jsem už mnoho lidí zemřít. Pár jsem jich sám zabil, abych mohl já přežít. Co je tohle za svět, kde lidi loví lidi? Znič, nebo budeš zničen. Pravidlo, kterým se musí všichni přeživší tohle světa řídit. A problémů na seznamu přibývá. Člověk si nemůže jen tak lehnout a v klidu usnout a myslet si, že je v bezpečí. V tomhle světě není nikdo v bezpečí. Ani já, ani Bray, prostě nikdo. Pár hodin potom, co jsem narazil na Braye, už po nás šli. Je jedno, kolik jsme jich sundali. Přišli další. Jediná cesta byl útěk. Někam se zašít a čekat, než ztratí stopu. Ale vše bylo jinak. V tomto okamžiku se vše změnilo. Čas jako by se zastavil a Bray byl zabit. Já znám. Jo, potkali jsme se v táboře. Tyhle bastardi mi sebrali něco, co mi patří. Tyhle bastardi se mě pokoušeli zabít. No jo, jenže to by se snažili zabít hodně lidí. Jo, akorát nevím proč. Jo, asi si někoho nasral. Nejsou žádný náboje. Bastardi nám je všichni vystříleli. Ne, vůbec nevím, kdo jsou ti lidi zač. Vůbec nic si nepamatuju. Absolutně vůbec nic. Měli bychom jít, nebo skončíme chvíli dva. Nebo jako Bray. Nevím, kdo je Bray, ale dobře. Pane, ztratili jsme kontakt s Bonnie. Bez oba. Ona se o sebe umí postarat. Rozumím, pane. Ještě něco dalšího? Jistě, pane. Ten tábor, který nás nedávno napadnul, se nejspíše přesunul. Jeho poloha nám není známa. Pošli pár vojáků za hranice. Ať ten zasraný tábor najdou. Jistě, pane. A teď vypadni! Důležitá zpráva od Kejna. Tak? A jak se mu daří?
Řekl bych, že dobře, ale není spokojený s vaší prací. Steve pořád není u něj. Neboj se, bude to hodně brzo. Teď mě omluvte, pane, musím jít. Frede, nástup! Ano, pane? Teďka provětráš tu svoji línou prdel a najdeš Bony. Jistě, pane. A pokud ty nenajdeš, věř mi, že ti osobně nakopu tu tvoji prdel. Do prdele práce! Zasraný den. Takže ty si nic nepamatuješ? Spíš, že si nepamatuju mnoho věcí. Třeba jak to začalo, kdo za tím stojí, co se stalo. Mohl bys mi říct o tom, jak to celé začalo? Kde mám začít? Pamatuješ si na spor mezi Ukrajinou a Ruskem? Jo, ale to bylo roku 2015, ne? Tohle to celé šílenství začalo před 2 roky. 2 roky? To už uběhly 2 roky? No to jo, kamaráde. Mimochodem, já jsem po strach. Steve, těší mě. I mě, kamaráde. A kam vlastně míříme? Nikam, kde bude na týdně bezpečno. V tomhle světě není nikde bezpečno. Máš, ne? Ale se nás nechá aspoň nažírat. Pane, pobodný žádné stopy, ale narazil jsem na Steva. Výborně, zůstaň na místě, pošlu ti tam posily. Jistě, budu je sledovat, konec. Vypusťte bitevníka! Takže ty tvrdíš, že za to celý, co se tady děje, může nějaký tým, který pracoval pro organizaci na to? Přesně tak. Ale co s tím mám kurva společného já? Já jsem čekal, že mi to řekneš ty, protože když jsem tě viděl poprvé, tak ten voják říkal, ty máš pro Kejna hodnotu. Jo, vzpomínám si, ale nebral jsem to nějak vážně, nebo jako důležitou informaci. Tak či tak, dostal ses do pěkných sraček, kamaráde. No teda jo. Tak trochu vedro. To teda je, kamaráde. Jo, ale nemám nic náhradního. Vidu, mám tady pro tebe vestu. Je trochu poškozená, ale byl ti to lépe než teď. Dík. Měli bychom se po něčem podívat. A po čem? Hele, po nějakých konzervách, protože mám poslední konzervu a vody mám taky žalostně málo. Je to povídej. Já bych se taky vyspal. V klidu bych se vyspal. Měli bychom vyrazit. Jak jste kurva na tom? Někam se přesouvaj. Jsem na cestě, přepínám. Jsou v sektoru BS3, přepínám. Hned jsem tam, končím. Co to kurva je? Nevím, ale zdá se, že máme návštěvu. Buď připraven, tohle bude maso.
toho mám prázdno. Hej, je čas síbnout, mrdi! Po mně post! Kurva, poste, v pohodě! Jo, v pohodě! Mám u vás. Můžeš chodit? Jo. Musíme vypadnout, než tady přijdou další smrdí. Musíme vypadnout, hore. Jo. Zasraná plechovka.